Národní obrození a buditelé. Část 15. Minulou část tohoto cyklu jsem zakončil počátkem líčení osudu, života a díla jedné z našich nejvýznamnějších, pokud nebyla vůbec nejvýznamnější, spisovatelek Národního obrození Boženy Němcové. O jejím původu se dodnes vedou mezi historiky, badateli a literárními vědci spory, dohady a existuje několik teorií. Krátce jsem se o tom zmínil minule a tak se k tomu již vracet nebudu, možná přece jenom. Jen tolikrát bych připomenul, že podle všech vědomostí o boženě Němcové a indicí, mnohdy jí samou lehce načrtnutých, byla božena Němcová protknuta láskou. Nejen láskou k vlasti, k naší mateřštině, ale i docela, docela obyčejnou láskou ženy k muži. Známe to všichni i dnes, jenom to máme oproti době boženy Němcové mnohem jednodušší. Byla to žena bytostně toužící po lásce, které se jí doma zřejmě nedostávalo a proto ji hledala jinde a u jiných mužů. V podstatě byla božena Němcová velmi nešťastná žena. O to více si jí musíme vážit za to, co nám ze svého nitra zanechala ve formě svých knih a především pohádek. Jak si mi říkal, vzala si bez lásky mnohem staršího muže, Jozefa Němce. Ačkoliv se to o něm v současnosti mnoho nepíše, byl Josef Němec vlastanec, publicista a člověk plně zapálený pro české záležitosti. Býval komisařem Rakouské finanční stráže. Domnívám se a zdůrazňuji, že Josef Němec nebyl špatným člověkem, jen se spolu s manželkou Boženou Němcovou naprosto k sobě nehodili. Jsem dohloubě duše přesvědčen, že kdyby měl Josef Němec manželku odpovídající tehdejší normě pro manželky, byl by jistě milujícím manželem, který by se o ní a o svou rodinu opravdu staral dobře. Stejně tak jsem ale přesvědčen, že kdyby božena Němcová měla za panžela muže typu Retiga, manžela Magdaliny Dobromily Retigové, její život a hlavně zdraví by se ubíral jiným směrem. Ti dva se podle mého názoru neměli nikdy spojit v manželství. A přesto všechno měl Josef Němec ohromnou zásluhu na tom, že jeho žena Božena Němcová se stala českou vlastenkou, spisovatelkou a neuvěřitelně plodnou pohádkářkou. Vždyť jako mladá Barbora, tak byla křtěná, se vůbec nezajímala o vlasteneckou scénu a ani příliš dobře neovládala češtinu, vždyť byla vychována v německy mluvící rodině. Její otec Johan Pank byl Rakušan a česky vůbec neuměl. A právě zásluhou Němcové, a, a právě zásluhou Němcovou, tedy Němce, a jeho vlasteneckému cítění, stejně jako jeho láska k rodné řeči, to vše zapříčinilo, že se mladá Barbora začala zajímat nejen o češtinu a učit se jí, ale i o vlastenecké hnutí. Božena Němcová měla dar se snadno a rychle seznamovat s muži. Na svou dobu prý byla neobyčejně krásná, což jí samozřejmě seznamování jenom usnadnilo. A protože jí nebavilo klábo si s jinými paničkami o ničem, raději vyhledávala mužské kamarády. Jedním z prvních byl i lékař Josef Čejka, univerzitní profesor, který byl velkým vlastencem a jeho zásluhou pak vznikla na místo Barbory i Božena Němcová. Ale největší zásluhu na vlastenectví měl přece jenom její manžel Josef Němec, který mnohdy publikoval pod pseudonymem Boživoj N. Bidžovský, protože jako rakouský státní úředník nemohl publikovat věci jdoucí proti režimu. Jeho literární a vlastenecké aktivity byly pozorně střeženy rakouskými úřady, a proto byl často překládán, aby tak říkajíc nikdy nemohl zapustit kořeny. Ještě jsem opomněl říci, že Němcová se s lékařem Josefem Čejkou seznámila jako pacientka. A právě profesor Čejka Němcovou seznámil s mnoha tehdejšími českými vlasteneckými spisovateli. To bylo v roce 1840. A to už měla Němcová dvě děti. Celkem měla tři syny a dvě dcery. Pro svou nespolehlivost byl Josef Němec rok po svatbě přirozen do Josefova kde se jim narodil první syn Hinek. Poté byl přiložen do Litomyšle, kde se jim v roce 1839 narodil druhý syn Karel. V roce 1840 v ten rok se Němcová léčila u profesora Čejky, ale zakrátko ten samý rok museli Němcové se opět stěhovat, tentokrát do Polné, což bylo 14 km od Jihlavy. Zde se rodina zblížila s místními obrozenci v čele s Hostinským a starostou města Antoninem Pitnerem který dělal zároveň městského kronikáře a o činnosti Němcové vlastenecké činnosti v kronice města psal. Zde Němcovi navštěvovali České ochotnické divadlo, četli české noviny Květy a Českou včelu. A právě zde v Polné, roku 1840, se Němcové dostala do rukou poprvé česká kniha, jak později napsala v dopise svému dalšímu známému Ludvíku Rytíři z, Rytíři z Rytm, Rytesberga. Úplně první česky psaná kniha, kterou Němcová přečetla, však byla anglická kniha přiložená do češtiny. Zde se také narodila Němcové cena dcera Teodora, která byla pokřtěna 19. června 1841. V polovině roku 1842 byl potom Němec překvapivě povýšen a rodina se stěhovala do Prahy, kde se boženě 2. října 1842 narodil třetí syn Jaroslav. V Praze se téměř okamžitě začala setkávat se skupinami vlastenců a pod vlivem především básníků Václava Bolemíra Nebeského a Karla Jaromíra Erbena začala teprve psát česky. Její první báseň jmenovala se Ženám českým, byla na velkou přímluvu Nebeského otištěna 5. dubna 1843 v Květech. Václav Bolemír Nebeský byl mladší, o dost mladší než Němcová, a ta se do něho bláznivě zamilovala a byli milenci se vším všudy. Není divu, že když se to manžel dozvěděl, dělal Němcové peklo ze života, ale ta nehodlala svůj poměr zrušit. Naopak jej zrušil sám Nebeský. Sice se mu líbil vztah s danou starší krásnou ženou, ale viděl nebezpečí v tom, že by se na něho mohla Němcová až příliš upnout. A tak raději odešel do Vídně dokončit svá studia. O mileneckém vztahu i výčitkách Němcové po konci svědčí celá řada dochovaných dopisů Němcové, ale i nebeského. Jeho odchod a hlavně konec vztahu, neboť Němcová byla šíleně zamilovaná a byla ochotná kvůli své mladé lásce opustit muže i děti, tak ten rozchod nesla velmi špatně. Dokonce se těžce roznemohla. Trápili jí vysoké horečky. Aby Němec zabránil eventuálním dalším vztahům své ženy, raději se vzdal vysokého místa, a odstěhoval se s rodinou v roku 1843 do Domažlit. Zde Němcová působila jako vůbec první český buditel ve městě a okolí. Bydleli v domě na náměstí a dnes je na tomto domě na náměstí míru číslo popisné 120, pamětní deska s textem. Zde žila Božena Němcová, první spisovatelka česká, o Domažlicko nad jiné zasloužená. Sestry, sestře. Rok 1847 se Němcovi opět stěhovali roku 1848, v onom revolučním roku, jehož politického kvasu se Josef Němec aktivně účastnil, byl obviněn ze spiknutí proti státu. Došlo k nucenému stěhování z místa na místo a počátkem roku 1850 byl na vlastní žádost přeložen do UR, aby získal klid. Tam s ním ale Božena Němcová odmítla jet. Přestěhovala se zpátky do Prahy se čtyřmi dětmi, <kly> A okamžitě navázala styk s literárně činnými vlastenci. V těchto 50. letech oslovil Němcovou s návrhem založení vlastního výchovného a vzdělávacího ústavu pro české dívky Josef Vencik. Ovšem, to by znamenalo každodenní práci, i když by byla poměrně dobře finančně ohodnocena. Němcová odmítla pro své jiné umělecké plány, takže po tomto návrhu skočila honoráta Zapová. Jinak Josef Vencik byl český pedagog, a německý píšící spisovatel a libretista. Mimochodem byl autorem libret koperám Bedřicha Smetany Dalibor a také jeho nejslavnější opery Libuše. A ještě několik slov o honorátě Zapové, která se výchovného ústavu ujala na místo Němcové. Byla polskou šlechtičkou, spisovatelkou a překladatelkou velmi mladá se provdala za českého spisovatele, historika, pedagoga Karla Vladislava Zapa. Bohužel během 14 letého manželství porodila sedm dětí, což ji tak vyčerpalo, že po nešťastné manželství zemřela v pouhých 30 letech na tuberkulózu. A nyní se zmíním o důvodu nenávisti současných, současných vlastizrádců Bože Němcové. <kluzí> Ještě před odchodem samotného Němce do UHR se rodina na čas přesně od července 1848 do února 1850 ocitla v Nimburku. Tam se bože Němcové dostal do ruky časopis Týdenník, kde byl uveřejněn článek. Co to jest komunismus? Jeho autorem byl katolický kněz a socialista František Matouš Klácel. Němcovou článek natolik zaujal, že spolu se svým manželem projevila zájem vstoupit do spolku založeného knězem Klácelem s názvem Českomoravské bratrstvo. To bylo rakouským úřadům krajně podezřelé. Toto bratrstvo totiž hlásilo společenství bratrské a sesterské lásky, ale hlavně hlásilo rovnost a spravedlivost ve společnosti. Kněz Klácel si potom s něm sebou dopisoval a adresoval jí 37 dochovaných dopisů, které v roce 1849 sám publikoval v moravských novinách a později je vydal tiskem pod názvem Listy přítelek přítelkyni o původu socialismu a komunismu. A právě prostřednictvím Českomoravského bratrstva se Božena Němcová seznámila se svým dalším milencem, lékařem doktorem Janem Helceletem, jemuž konspirativně říkala bratr Ivan. Bohužel ani tato láska Němcové neměla dlouhého trvání. V září roku 1851 pobývala s dětmi v lázních na horách u České Třebové, kam ji pozval Klácel. Zde se opět potká s Helceletem, ale zřejmě zde došlo mezi nimi k hádkám a rozporům, protože Helcelet od této chvíle ve své korespondenci s přáteli nazýval Němcovou pospěšně, posměšně slezinou, Stěžovala si totiž opakovaně na chorobu tohoto orgánu. Možná měl na konci tohoto vztahu vinu i sám klácel. On sám, jako katolický kněz, nemohl a nesměl provozovat tělesnou lásku, ale zřejmě ji zahořil k Němcové a na helceleta strašlivě žárlil. A zásluhou této žárlivosti katolického kněze na tělesnou lásku své obdivované a tajně milované ženy se nakonec Českomoravské bratrstvo, které mělo pěstovat lásku, ze žádlivosti rozpadlo. Roku 1851 se Němcová zamilovala opět do lékaře, tentokrát Dušana Lambla, který ošetřoval jejího syna Hinka. Stach ale rychle skončil, když Josef Němec nalezl u manželky Lamblův milostný dopis. A tehdy došlo i na rány. Asi to na pomohlo, neboť koncem srpna 1852 odjela Němcová za manželem do Balašských děrmot v Úhrách. Cestou navštívila kromě Moravy také Banskou štiavnici a Sliač a sbírala tam podklady o zvicích lidové kultuře a jazyku tamního lidu a v 50. letech se na Slovensko opakovaně vracela. Tyto cesty fakticky platil hrabě Jan Nepomuk, někdy si říkal i Hanuš Kolovrat Krakovský. V následujících letech podnikla také několik cest do Uher. Pak, bylo to 19. října 1853, zemřel její syn Hinek na tuberkulózu. O závažnosti onemocnění se Němcová dozvěděla až v srpnu téhož roku, neboť ona pobývala od poloviny května do poloviny října 1853 s manželem právě v oněch balašských děrmotech. Protože její korespondence byla policií zadržována a to oběma směry a nebyla doručována. Stačila se vrátit až k umírajícímu synovi. Jeho smrt jí velice zasáhla a opět se vážně roznemohla. Rok 1854 se opět zamilovala a opět do studenta lékařství, velmi, ale velmi mladého. Pro tak mladého chlapce, bez jakýchkoliv milostných zkušeností, byla láska zkušené ženy velmi žádoucí. Jmenoval se Hanuš Jurenka. Dozvěděli si to však jeho rodiče a celkem logicky tomuto vztahu Nepřáli. Hanuš musel odjet z Prahy do Polska, aby na ní zapomenul, což se také stalo. Mezitím Josef Němec nepřestával ve své vlastenecké činnosti a přistávajícím Bachově absolutismus s ním rakouské úřady rychle zametly. Nejdříve byl odvolán z funkce na nižší post, plat mu byl snížen na polovinu a později byl úplně vyhozen a ocitl se bez jakéhokoliv příjmu. Božena Němcová byla nucena hledat pomoc u známých. A tady se ukázalo, kdo jakým člověkem vlastně je. Většina jejich známých ji nepomohla a raději se přestala s ní stýkat. A právě v této době i zásluhou smrti syna Hinka vznikla kniha Babička. V této době bydla ve dvou domech a na obou jsou umístěny pamětní desky, samozřejmě postupně. Božena Němcová naprosto bez peněz se stála do ústraní, ale přesto se zblížila s májovci objevila se pouze na pohřbu Karla Havlíčka Borovského roku 1856, kdy navrhla Ferdinandovi nálepkovi, aby na jeho rakev položil trnovou korunu jako symbol mučednictví. My ale již víme, že záležitost s onou trnovou korunou je pouze legenda, nezakládající se na pravdě. Hovořil jsem o tom v části věnované právě Karlu Havlíčku Borovskému a dokonce jsem citoval, jak to bylo z dochovaných písemností. Nejednalo se o trnovou korunu, ale o věnec z Vavřínu, který ovšem neplatila Němcová, nejbrž náprstek, a po pohřbu si každý z přítomných odtrhl jeden lístek Vavřínu na památku. V této době se také Němcová seznámila se sestrami Rotovými, spisovatelkami Karolinou Světlou a Sofí Podlipskou. Ještě o nich bude řeč. V roce 1856 konečně obdržel Josef Němec místo účetního oficiála ve Vilachu v rakouských Korutanech a odjel tam opět sám. I tam však neustal v zasílání článků s vlasteneckou tématikou do českých novin a časopisu. Když pak počase požádal o povýšení, dočkal se opačného výsledku. Byl obviněn ze spronevěry, vyšetřován a předčasně penzionován. Ona spronevěra se mu sice neprokázala. Ukázalo se, že se ho jenom chtěli zbavit. A tak se opět vrátil do Prahy, kde jej čekal velmi ostrý spor s manželkou. Příčinou se tentokrát stala budoucnost dětí, na kterou měl každý jiný názor. Josef Němec po těchto hádkách napsal žádost o rozvod. Děti nakonec spolu s matkou dosáhly svého a otce neposlechli. Popravdě řečeno, jelikož po většinu času žili pouze s matkou, není divu, že na ní byly více fixovány. Když měl syn Jaroslav odjet do Mnichova studovat na výtvarné akademii, byl otec zásadně proti tomu chtěl, aby syn zůstal v Čechách. A opět to vyústilo v obrovskou hádku a rozuřený Němec manželku zbyl. Ta pak vyhledala s udáním na něho, vyhledala policii. Poté spolu žili, dnes bychom to obrazně nazvali, v italském manželství. Opakovaně se pruce hádali a zase usmizovali a další obrovská hádka vypukla, když byl Jaroslav z Mnichova vyhozen pro neplacení školného, a tady je nutné popravdě říci, že peníze na školné byly hlavní příčinou, že otec Němec nechtěl, aby do Mnichova syn vůbec jezdil. Z tohoto případu vyplývá fakt, že božena Němcová mnohdy nežila v realitě. Syn Jaroslav si pak našel místo u jednoho pražského fotografa, ale začal žít nepatřičně. Když jednoho večera vůbec nepřišel domů, Přitom její matka stále omlouvala a byla proti otci, a tak vypukla další hádka a božena musela opět utéci. Od této chvíle se již odmítala s manželem usmířit a roku 1861 sama odešla do myšle, kde se pokoušela živit prací pro nakladatele Augustu, když připravovala vydání svých spisů. V té době již ale byla vážně nemocná. Skutečná diagnoza není jasná, ale podle současných názorů lékařů se nejspíše jednalo o gynekologickou rakovinu, k níž se později přidala ještě tehdy obvyklá tuberkulóza. Její snaha nevyšla a taky finanční nouze a zdravotní stav donutili vrátit se domů k manželovi. Její zdravotní stav se ale rychle a rapině zhoršoval. První sešit druhého vydání babičky svého nejslavnějšího díla přičemž první vydání vyšlo již v roce 1855, dostala pouze den před svou smrtí. Zemřela 21. ledna 1862 po čtyřech dnech v bezvědomí v domě u Tří Lip, což je v dnešní ulici na Příkopě číslo popisné 854-14. Božena Němcová prožila mnoho let svého života, především na jeho sklonku, v neuvěřitelné a pro ní ponižující bídě. Dokonce mnohdy i několik dní hladověla. Mnohokrát musela žádat známé a přátelé o výpomoc a také žila na dluh. Snažila se také sehnat zaměstnání, ovšem ne všelijaké. Nejbrž vhodné pro její společenské postavení manželky státního úředníka a literárně činné osobnosti. Představovala si placenou práci společnice nebo něco podobného. Její příjmy z literární činnosti byly však jenom příležitostné. Smutný je její povzdech, který Komusin napsala v dopisu. Cituji, Těžko povznést ti ducha, když starost ochle vezdější její tíží. Zachovaná korespondence Božiny Němcové ukazuje že byla nucena opakovaně žádat o pomoc v českých vlasteneckých kruzích. Ovšem ti se do investování peněz do něm své příliš nehrnuli. Byl důvod. Ona totiž naprosto neuměla s penězí hospodařit. Mnohdy získala nějaké peníze, a někdy i nemalé, a okamžitě začala žít na vysoké noze a utrácet jak šílená, což jí přátelé hodně ča a často vyčítali. A není proto divu, že se jim nechtělo dávat i peníze. Za to pohřeb jí přátelé vlastenci vypravili, vypravili velkolepí. A navíc si čekal osud mnoha významných umělců. I jeden ve světě slávu, a to velikou, totiž získala až po smrti. Božena Němcová byla pohřbena na Vyšehradě. Její hrob byl původně vedle hrobu Václava Hanky. Ale po smrti jeho ženy Barbory, tedy Barbory Hankové, byly ostatky Boženy Němcové údajně přeneseny na současné místo, kde její hrob označuje plaketa od Tomáše Sajdana. Ještě nyní se vrátím k dohadům nejen kolem data narození Boženy Němcové a k jejímu původu ve světle současných moderních metod bádání. Starší životopisná literatura o Boženě Němcové vůbec nepo nespochybňovala Terezii, a Johana Panklovi jako rodiče ani 4. únor 1820 jako datum jejího narození. Ovšem ještě dříve byla původně označována za její matku mladší dcera Magda, Marie Magdaleny Novotné, tedy babičky boženy Němcové, Terezie. Ovšem podle dochovaných záznamů se zjistilo, že té bylo v době údajného narození boženy Němcové pouhých 14 let. Hovoří o tom podrobně publikace z roku 1973 Pravda o matce boženy Němcové, ve které autoři dovozovali, že matkou odpovídající údajům matrice byla skutečně starší dcera Magdaleny, Marie Magdalénovotné Novotné, Marie Magdalena Terezie, které bylo v roce 1820 již 22 let. No jo! Jenomže stejně oficiální a dochované údaje ve školních matrikách, ale i podle její vlastní korespondence, je však téměř prokázáno, že se Božena Němcová narodila dříve než v uváděném roce 1820. Asi se chtěla dělat mladší. A to někdy v letech buď 1816 nebo mezi lety 1816 až 1818. Je to proto, že podle školních a dodnes zachovaných přesných zápisů tehdejších začala Božena Němcová chodit do školy v roce 1824. A to by jí bylo, pokud by byla rok narození 1820 správný, teprve čtyři roky. A to je nesmysl. Badatel Jaroslav Šůla, již o něm byla řeč, se historií narození Boženy Němcové dlouho zabýval a prostudoval spoustu archiválí a dobových dokumentů. A ten vyslovil hypotézu, že ve skutečnosti se Božena Němcová narodila na dosud neznámém místě podle šuly někde ve slesku dne 2. května 1818, přičemž panklovi na nic neznámého důvodu převedli identitu jiného dítěte, křtěného ve vídni 5. 5. února 1820. Podle šuly je i rodičovství panklových sporné. Objevily se také teorie že Božena Němcová byla šlechtického původu. Poprvé tuto domněnku vyslovil Karel Pleskač, český učitel a spisovatel žijících v letech 1858 až 1937. Po něm pak i Jarmil Krecar, což byl dekadentní básník, spisovatel, překladatel a kritik žijících v letech 1884 až 1959. A cože to oba pánové tvrdili? že prý ve skutečnosti byla matkou božiny Němcové ve vodkyně Kateřina Zaháňská. Jenže tato teorie se ukázala jako milná, když se prostudovaly zdravotní záznamy Zaháňské, které uváděly, že po těžkém porodu nemanželského dítěte zůstala trvale neplodná. Ale co se stalo s ním nemanželským dítětem a kdo to vlastně byl? Přežilo těžký porod nebo ne? Na tyto otázky jsem odpověď nenašel. Pokud někde je, pak oni nevím. Někteří badatelé, zejména Helena Sobková, narozená v roce 1932, zastává názor, že se mohlo v případě Boženy Němcové jednat od dceru mladší sestry Kateřiny Záánské o Doretou von Biron, pozdější hraběnky de Thailand Perigord. Perigord. A o co tady jde? Z mimo manželského vztahu Dorotej s hrabětem Karlem Janem Klem Martinicem se skutečně narodila nemanželská dcera. Stalo se tak ve francouzských lázních Bourbon-Lachamot, kam hraběnka Dorota odjela na podzim roku 1816 po rozchodu s Martinicem. Tuto dceru však Dorota neuznala za vlastní a nechala ji do matriky města zanést pod jménem Marie Henriette Desaillé. Autor životopisu vévody Tyleranda se o dalším osudu dítěte také již nezmiňuje. Původem Boženy Němcové se zabýval jeden z našich nejznámějších autorů literatury faktu a řekl bych, že jeden z nejlepších, Miroslav Ivanov, který ani tuto teorii nepovažoval za správnou. Podle svého vlastního výzkumu se domníval, že Marie-Henriette de Desaillé prožila celý život ve Francii a tam také v roce 1905 zemřela. A nyní se podívám na poslední výzkumy původy Boženy Němcové Provedené roku 2022 v Kriminalistickém ústavu. Tamní odborníci porovnali vzorky DNA Boženy Němcové s rodem Zaháňský. U Boženy Němcové byl získán vzorek DNA z dodnes zachovalých pramenů vlasů a z kostí princezny Charlotte Frederiky von Byron, která byla sestrou jak Kateřiny Zaháňské, tak i Dorotej. Zkoumání a bylo velmi důkladné prokázalo nadevší pochybnost, <laughs> že rozdílnosti jednotlivých vzorků je možné jakýkoliv příbuzenský vztah mezi Boženou Němcovou a příslušníky rodu záhanských s, určitost, s určitostí vyloučit. Ze všech uvedených faktů tedy vyplývá, že dodnes není jisté, kdo je Matkou Boženy Němcové, ale s největší pravděpodobností se skutečně jedná o Terezii Panklovou. Ovšem na druhé straně je zásluhou školní matriky téměř vyloučeno, že se Němcová narodila až roku 1820. A na závěr mého povídání o největší české spisovatelce Českého národního obrození se ještě podívám na její dílo. Určitě si to zaslouží. Současní literární odborníci se dohadují, do jakého vlastně směru dílo Boženy němcové zařadit. Někteří tvrdí, že se jedná o pozdní romantismus, jiní, že se jedná o počátek realismu. Domnívám se však, že nám čtenářům jejich knih povídek a pohádek to může být naprosto jedno. Je, jedná se o to, zda se její díla líbí, či ne. A co si budeme povídat? Božena Němcová se právem zařadila mezi naše nejlepší autory pohádek. Vždyť na základě jejich pohádek vznikly u nás ty nejkrásnější filmové pohádky, jaké neuměly natočit nikde jinde na světě. Bohužel, doba krásných pohádek na motivy Němcové je již nenávratně pryč. Současné, současné filmové nebo televizní pohádky jsou většinou k nekoukání. Božena Němcevé svou literární kariéru ale započala poezí. Jak už jsem říkal, její první publikovanou básní byla báseň ženám českým, která vyšla v časopise květy 5. dubna 1843. Poté následovaly další básně a bylo jich poměrně dost. Za zmínku stojí báseň Slavné ráno, která měla původně výjít již 9. srpna 1843, ale tehdejší absolutistická cenzura ji zakázala, takže báseň vyšla až 6. listopadu 1846, a to ještě v upravené verzi, aby prošla vůbec cenzurou. Významnou část díla Božiny Němcové tvořily povídky, které psala a vydávala průběžně po celou dobu svého literárního působení. Byly publikovány v novinách, různých kalendářích nebo časopisech, ale za jejího života nikdy nevyšla kniha se souborem jejich povídek. To se stalo až po její smrti. Z velkého množství jejich povídek vzpomenu na velmi slavnou povídku Divá bára, která byla skvělým způsobem i sfilmována, dále pak na povídku v zámku a pod zámčí, o též platí to té, od, o, oni, o, té platí to též, stejně tak e, byla sfilmována a platí to i o její povídku chudí lidé. Taky z toho vznikl film. Požena Němcová při cestování se svým mužem všude sbírala místní lidové pohádky, zaznamenávala si je ve zkratkách a přátelům je pak po večerech, ale i svým dětem vyprávěla. Protože byla skvělou vypravečkou, přátelé ji vybízeli, aby své pohádky vydala knižně a že jich znala bezpočet, nejen českých, ale i zahraničních. A tak první knihou se souborem pohádek byla kniha České pohádky. Na vydávání pohádek se Němcová dohoda s nakladatelem Jaroslavem Pospíšilem a ten její pohádky zpočátku vydával po sešitech. V jednom sešitě jedna pohádka. Úplně první sešit s pohádkou jí vyšel 1. července 1845, druhý pak na podzim a pak již nakladatel vydal postupně mnoho jejich pohádek. A v té době jich pocházelo po nejvíce z oblasti domažlic. Z velkého množství sebraných a literárně skvěle zpracovaných pohádek dospěla Němcová k tomu, že začala psát vlastní pohádkové příběhy, tedy nikoliv na lidové motivy, ale vlastní umělé, vymyšlené, a i ty patří k tomu nejlepšímu z této kategorie literatury a dodnes se vyprávějí, ale i natáčejí. Nebudu hovořit o všech jejich pohádkách, které byly sfilmovány, bylo jich totiž celkem dvanáct. Zmíním se pouze o jedné, která je řazena jako vůbec nejlepší filmová česká pohádka všech dob. Možná jste již uhodli, že se jedná o film Pišná princezna. Ano, i tato slavná pohádka byla natočena na motivy pohádky Boženy Němcové, která se ovšem jmenovala Potrestaná pícha. Některé z jejich pohádek, a bylo jich, říkám, hodně, Kromě jejich vlastních, prakticky všechny ostatní vycházeli z národních lidových pověstí a báchorek, kterým dala Božena Němcová až neskutečně krásný tvár. Význam těchto lidových pověstí a báchorek v podání Němcové vyzvihovali již Josef Kajetán Tyl, Karel Havlíček Borovský a Karel Sabina. Ve své době svými pohádkami udělala Božena Němcová ohromně záslužnou práci pro české národní obrození a pro český jazyk, protože český jazyk v těmi pohádkami se četli pro děti a ti se učili českým jazykem, českému jazyk. A tak jsem dospěl k jejímu největšímu a světově proslulému dílu babičce. Představte si, že babička byla postupně přeložena do více než 80 jazyků a vycházela po celém světě a všude byla přijímána. A dosud je, neboť se vydává stále, byla přijímána velmi příznivě, Němcová sama dala tomuto svému nejvýznamnějšímu dílu pod titul Obrazy venkovského života. Jak jsem ji říkal, knihu napsala v době obrovského smrtku po smrti syna Hinka a sama prohlásila, že jenom díky psaní této knihy toto nesmírné trauma matky již zemřelo mladé dítě vůbec přežila. Velmi vý, významné také byly publikované cestopisy, jak tomu sama říkala, národopisné a cestopisné obrazy ze Slovenska a Maďarska. Tyto postřehy byly ve své době velmi oblíbené, neboť přibližovaly čtenářům krajiny, lidi a jejich zvyky ze zemí, kam se většina z nich nikdy nepodívala. Vždyť tehdy prostý lid mnohdy za celý život ani neopustil svou vesnici. Němcová také ale vymýšlela a publikovala různé hry pro děti a mládež, a to se taky neví. A teď nemyslím divadelní hry, ale hraní si. Mnohé z těchto dětských her a zábav poznala na svých cestách a rozvinula je. Jiné si vymyslela. Například publikovala tělocvičné hry slovenských chlapců. Vyšlo to v sborníku učitelském v roce 1858. A potom vycházely další a další hry a zábavy, které však neměly sloužit jen k pobavení, ale i k rozvíjení dětské osobnosti, jak fyzicky, tak i duševně, a především k lásce k rodnému jazyku, tedy k češtině. Záběr literární činnosti Božené Němce byl opravdu nesmírně široký. Postupně publikovala hádanky v různých sešitech a těch sešitů bylo nakonec 36 sbírala a publikovala i písně, popěvky a říkánky. Těch publikovala nakonec 60 sešit. Vydávala i národopisné obrázky, ve kterých popisovala zvyklosti i lidové tradice, včetně krojů, a bylo jich také hodně. Po čase se k tomuto tématu vrátila z texty pod názvem Národopisné drobnosti, kde se zabývala různými nářečími a dokonce vydala jakýsi slovník, aby čtenáři těm různým nářečím vůbec porozuměli. Zkrátka Božena Němcová byla literárně velmi rozsáhlá a neobyčejně plodná. Dopravdě řečeno, snažila se tímto obrovským množstvím literárních děl různého žánru vydělat nějaké peníze, ale měla osud dalších mnoha tragických umělců, že jejich dílo dosáhne velké hodnoty až po jeho smrti. Takže za toto ohromné množství děl vždycky obdržela jenom pár grejcarů. Osud boženy Němcové, co by uměl kyně, mi velice připomíná osud malíře, impresionisty, podle mne osobně nejlepšího impresionisty vůbec ze všech, Vincenta van Gogha. Ten za svůj život taky neprodal ani jediný obraz. obraz. Ale ještě týžden, co byla v tisku v Paříži oznámena jeho smrt, se kupci jen hrnuli a cena se dnes za jeho obrazy vyšplhala až do astronomických výšek. A Vincent mnohdy byl živ jen z chleba a cibule, tedy trpěla hlady, podobně jako Božena Němcová. Téměř kanonizace Boženy Němcové a její přerod v národní spisovatelku prakticky započal již jejím pohřbem v roce 1862, byl dobovým tiskem hodnocen jako velkolepý ale když se srovná její ukládání do hrobu, tak tento obřad byl téměř poloveřejný, na rozdíl například při ukládání do hrobu Václava Hanky o rok dříve, kdy se Hankova obřadu zúčastnili tehdejší spičky vlastenecké scény a v hřbitov byl přeplněný. U Němcové po velkoletném pohřbu a průvodu pravou, Prahou byl tento obřad ukládání do hrobu již zřejmě tolik nezajímavý. A co je velmi zajímavé, když se Rakev s Němcovou ukládala do hrobu, byly tam většinou ženy ze všech vzdělaných vrstev společnosti, ale bez velké účasti mužských osobností. Postupně pak začala česká veřejnost vnímat Boženu Němcovou jako mučednici a českou máří Magdalénu. A opět další podiv. Zatímco po úmrtí Václava Hanky, podrobně jsem o něm již hovořil, byly pořádány četné zádušní mše, za Němcovou žádné neproběhly a dokonce neproběhla ani veřejná sbírka na její pomník, tak jako u Hanky. Pomník na jejím hrobu se objevil až sedm let po její smrti, a to zásluhou a péčí amerického klubu Dám, jimž se nelíbilo, že se na pomník na hrobu ryze české spisovatelky jak si zapomnělo. A proč tomu tak bylo? V tehdejší konzervativní a ryze mužské společnosti dlouho přetrvával obraz Němcové jako neřestné osoby. Když byl v roce 1889 stavěn autorce Němcové pomník v Lomnici u bouřil se tamní prostý lid proti památníku pro špatnou a nekalou ženskou a Václav a Vladivoj Tomek poté musel dlouho vysvětlovat že takto by tato skvělá spisovatelka a vlastenka hodnocena být neměla. Změnila se společnost, nastala emancipace a od začátku 20. století se pohled na Němcovou změnil. Široká, široká veřejnost se na ní začala dívat jako na ikonu. Do Ratibořického údolí mířilo jedno procesy za druhým. A díky financím ze sbírek a příspěvku spolku Slatobor bylo v roce 1922, Možno u příležitosti 60. výročí úmrtí spisovatelky, jak bylo tehdy řečeno, a nyní cituji, nešťastné trpitelky, slavnostně odhalilo památečné a v současnosti velice známé sousoší Babička a děti. Toto sousoší vytvořil sochař Otto Gutfreund. Tehdy, přesně to bylo v roce 1921, se také objevilo první krátké filmové zpracování Babičky, které režírovala Tea Červenková. Po roce 1948 pozice Němcové v českém kánonu ještě posílila, neboť jejich chudoba a těžký život nahrával tezím tehdejších komunistických vládců země a ku podivu získané pozice velké vlastenky Němcové vydržela i po roce 8. 1989. A to je moc dobře, protože si to jistě zaslouží. A nemění na tom nic ani hanopisy různých putnů, a dalších zaprodanců, kteří se nazývají historiky. Vnímání veřejnosti takzvaných obyčejných lidí boženy Němcové se ukázalo v roce 2005, kdy česká televize uspořádala velkou anketu největší, největší Čech. Všichni si ještě, ještě pamatujeme, že sice zvítězil císař Římský a král Český Karel IV., i když nebyl stoprocentním Čechem, nebo těho otec byl eh, Lucemburčan rodem francouz, Osobně jsem tehdy hlasoval já osobně pro Jana Husa, ale dnes se již neví, že Božena Němcová se v této anketě umístila na desátém místě jako nejúspěšnější žena žebříčku. A to svědčilo, a věřím, že ještě svědčí o pohledu české veřejnosti na tuto vlastenku a výjimečnou spisovatelku. A ještě jedna anketa u nás proběhla. Bylo to v roce 2009 kdy opět česká televize vyhlásila celospošenskou anketu kniha mého srdce. Tehdy získal Vavřín vítěze román Zdeňka Jirotky Saturnin. Ale hned na druhém místě se do srdcí Čechů vrila právě babička Boženy Němcové. A později, v roce 2014, se prováděl rozsáhlý sociologický průzkum o nejvhodnější knize povinné školní četby. Babičku tehdy zvolilo 45% respondentů jako nejlepší a nejvodnější povinnou knihu školní čedvy A jen pro ilustraci. Tehdy se na druhém místě umístila kniha Bohumila Říhy Honzíkova cesta, kterou označilo pouze 8% respondentů. Ti ostatní respondenti se e, rozstříštili do spousty nás. V témže roce, tedy v roce 2014, provedla výzkum Univerzita Karlova mezi studenty oboru Český jazyk a literatura o knihu pro děti. A tehdy dostala babička zdaleka nejvíce hlasů. Na druhém místě opět s ohromnou propastí byla Erbenova kytice. To vše svědčí o tom, jak je i dnes všeobecně pozitivně přijímána tato velká vlastenka a spisovatelka. Obožení Němcové bylo tež natošeno mimo i zmiňovaného krátkého filmu z počátku tohoto oboru celkem 12 celovečerních filmů. Do tohoto výčtu nezapočítávám dehonestující minisérii Lenky Vimerové Božena, kde hlavní roli dospělé Boženy Němcové hrála naprosto nevzdělaná a tupá Anna Geislerová, o níž pochybuji, že by kdy něco od Boženy Němcové četla a hlavně to pochopila. Totéž bych mohl říct si i o režizérce, která udělala z boženy Němcové pouze nymfomanku a ženu posedlou sexem, přičemž byla v tomto škváru potlačena jakákoliv zásluha na obnovení češství a vlastenectví. Po boženy Němcové je pojmenováno mnoho ulic, škol, institucí, náměstí a parků a stejně jako je umístěno mnoho památníků a soch. Na domě v Praze na Příkopě, kdy božena Němcová zemřela, je umístěna pamětní deska. Mezi českými ženami vlastenkami byla božena Němcová bez zesporu naprosto nejvýznamnější, nejznámější a největší a vždycky bude součástí české historie a především období českého obrození. A nyní na závěr dnešního povídání se zmíním alespoň začátek o osudech jedné z nejkontroverzních osobností národního obrození a české vlastenské scény začnu povídat o Karlu Sabinovi. Narodil se 29. prosince 1813 v Praze na Starém městě a zemřel 9. listopadu 1877 též v Praze ve věku 63 let. Byl českým spisovatelem, básníkem, dramatikem, literárním kritikem, ale i publicistou, libretistou, novinářem a politikem ale hlavně byl udavačem. Užíval při své literární činnosti pseudonymu Arian Želinský nebo Leo Blas. Narodil se jako nemanželské dítě Josefiny Sabinové, která tehdy bydla u svého příbuzného domovníka, dělal zedníka, který je považován za jeho otce. Ee, Sabina ovšem, když trochu povrostl, tvrdil, už tehdy lhal, že jeho otcem je jakýsi polský šlechtic. Byl to strýc v jeho maminky. Samozřejmě to byla léž, že je šlechtickým synkem. Přestože pocházel z velmi chudých poměrů, od mládí se jevil jako velmi talentovaný a vytečný chlapec. A proto mu zřejmě jeho biologický otec a příbuzný matky umožnil studovat na akademickém gymnáziu. Poté, bylo to v letech 1831 až 1833, mu tentýž strýc a otec platil studii filozofii a práva, které ovšem nedokončil. Během studentských let patřil do okruhu známých Karla Hinka Máchy a z tohoto okruhu pak vzešla mladá romantická generace 30. a 40. let 19. století. V roce 1831 tito mladí romantici uspořádali sbírku, a to včetně Sabiny, na pomoc prchajícím Polákům poraženým v listopadovém povstání v roce 1831. Po studiích se Sabina živil jako ostatně mnoho dalších obrozenců a buditelů, jako soukromý vychovatel a učitel v pražských měšťanských rodinách. Později působil jako spisovatel, redaktor a publicista. V této době žil velmi lehkomyslně, lze říci, že až bohémsky, plný naivních ideálů bojovat za změny v rakouské politice. Tak on žil bohémsky celý život. Přitom už za dob studií spolupracoval s Karlem Herlošem, Což byl německý a německy píšící novinář a spisovatel a jeho zásluhou Sabina anonymně přispíval do německých časopisů, které ovšem útočili na politické poměry v rakouskou hersku. Od roku 1835 se začaly jeho články objevovat v časopisech Květy a včela, a ještě téhož roku se dostal do rozparu s tehdejším režimem. Podle Jakuba Arbese byl vyšetřován kvůli básníku vzdáleným tím již hned na počátku své literární kariéry narazil na cenzuru. Jenomže při policejním vyšetřování Sabiny byly policií u něho nalezeny listiny a dokumenty, které policií vedly k podezření, že je členem revolučního spolku Mladá Evropa, který byl zakázán. Policie ovšem nedokázala prokázat, že je skutečným revolucionářem hodlajícím schodit režim, a tak byl od této doby pod přísným policejním dohledem a všechny jeho články byly důkladně kontrolovány. A možná, že právě tady a v roce 1835 byly policejní kontrolou, sledováním a špiclováním Sabiny položeny základy jeho pozdějšího chování a udavačství. Ale k tomu se ještě dostanu později. Neustále policejní kontroly, povolávání na služebník podání vysvětlení, pomalu všeho, co napsal, Sabinu tak znechutilo, že roku 1838 odešel z Prahy do Vídně a doufal, že alespoň načas čas unikne tvrdému a neustálemu policejnímu dozoru. Ve Vídni se seznámil zpočátku s jakýmsi člověkem jménem Gross Hoffinger, který mu dal příležitost si něco vydělat. Musel přece mít finance na obživu. A tento člověk si povšiml jeho talentu a pověřil jej redigováním svého listu Der Adler, tedy Orel. Jenomže tento list byl silně pro německý. A Sabina musel, aby se ve Vídni vůbec uživil, psát takovým stylem, tedy pro německy, jak si jeho zaměstnavatel přál. A právě působení v časopisu Der Adler bylo později považováno za Sabinovo prvopočáteční zrazení českého národa. Ale o tom, jak se Sabinu v život vyvíjel ve Vídni, a jeho další působení opět v Praze si povíme zase až příští neděli. Ale jenom tolik ještě dneska řeknu, že tím, čím si prošel Karel Sabina, tak možná by nevydrželo 90% současných lidí. Protože se později dovíte, jak měl opravdu, Těžký život, než svolil k tomu udavačství. Ale, jak jsem ji říkal, to si řekneme až příští neděli.